Tak s Petrem se mi spolupracovalo výborně, především kvůli jeho osobnímu přístupu. Já teda můžu říct, že s náma komunikoval jako velmi často a dával nám vědět, jakoby, jak to vypadá a pořád jsme o něm věděli. Mně se líbilo, že jsme věděli, v jaký fázi vlastně jsme toho procesu, takže jsme měli průběžně informace celou dobu. A nejen teda v jaké fázi, ale pak, když už jsme se překlopili do toho, že budeme podepisovat tu smlouvu, tak nám vlastně nás provázel jako každým tím krokem a byl nápomocný a ochotný vysvětlit a znovu vysvětlit a podat pomocnou ruku. Třeba. Manželům Titlovým jsme v minulém roce zprostředkovali koupit tohoto bytu, o který byl veliký zájem. Z 10 prohlídek dali nejvyšší nabídku. Manželům jsme pomohli s financováním a v současnosti byt skrze nás pronajímají. Nejdůležitější byla pro obě strany komunikace, která fungovala od první chvíle. Jsme rádi, že jsou klienti spokojeni a dokonce se zúčastnili naší firemní akce. Mějte i vy dobrou zkušenost s realitním makléřem. V případě zájmu o naše služby kontaktujte Petra Koukala.